Zdravím vás u dalšího dílu mého pořadu dvojí metr a neb, i když je to psané černé na bílém, nemusí to být černobílé. Dnes v zásadě pouze o třech tématech, ale o to robustnějších. Vyslovování nedůvěry vládě, protivládní demonstrace na Václavském náměstí a zahájení milostivého léta. Než se ale do toho pustím, tak se vám musím pochlubit, mám z toho velkou radost, že mi vyšla knížka, nebo že jsem vydal knihu Dvojí metr, kde je první až třicátý díl tohoto, tohoto mého pořadu. Kniha bude k dispozici na mých předvolebních setkáních, takže. Doufám, že se vám bude líbit stejně jako mě a my se do toho můžeme pustit. Minulý týden jsme my opozice svolali mimořádnou schůzi, na které jsme vyslovovali nedůvěru vládě, této vládě Petra Fialy. A vlastně celá tato schůze je v zásadě sama o sobě dvojím metrem, takže ona mě a vás bude provázet celým tím dnešním dílem. Mimochodem, já jsem také ve svém projevu, který je na mém YouTube kanále, tak jsem často mluvil o dvojím metru. Co dělá tato vláda? Přesně to, co kritizovala na té vládě e, předchozí. Od kritiky obstrukcí až po e, přímo útoky na, na opozici, válcování e, opozice přes například takovou věc jako nepravdivý rozpočet, kdy do něj zahrnula 14 miliard korun, které škrtly ze zdravotních pojišťoven nebo zdravotním pojišťovnám i přesto, že to v době hlasování o státním rozpočtu tak to neměli schválené. Schválilo se to mimochodem na konci srpna. Co tam bylo zajímavé kolem té schůzy, schůze je, že koalice nás kritizovala, že máme zase čtené projevy. Oni nejdou po tom obsahu. Oni jdou po té formě. Bohužel, když se podíváte na celý záznam celé té schůze poslanecké sněmovny, tak zjistíte, že jestli tam někdo něco četl, ano, i, i opoziční poslanci. Ale tak, jestli tam někdo něco četl a docela dlouho, tak to byli koaliční ministři. Opravdu to četli, a v momentě, kdy my jsme se jich začali ptát, typicky ministra zemědělství, jehož hlas někteří z nás slyšeli skoro bych řekl poprvé s určitou nadsázkou, tak se sebral a odešel ze sálu. Znamená, na ty konkrétní dotazy neodpovídal. Přečetl si svoje a odešel. Takže to je pokud jde o to, o to, čtení projevu. Potom poměr vystupujících. Prosím pěkně. Tady vidíte krásně, já jsem na to vyfotil, tu obrazovku, kde vidíte, že já jsem třetí na řadě a do té rozpravy bylo přilášeno 37 poslanců. Já byl třetí na řadě. Schůze začala v jednu hodinu. A víte, kdy jsem přišel na řadu? ve čtyři ráno. Ve čtyři ráno. To znamená po 3 plus 12, po 15 hodinách jednání. A teď pozor, zase tady bude taková dezinformace, se šíří, že vlastně takhle jsme to dlouho natahovali my. Ne, omyl. Omyl. Já jsem si tam dělal statistiku schválně, kterou jsem Muchem řekl i v tom svém projevu v tom v momentě, kdy já jsem se dostal na řadu, tak mluvilo 14 přednostních práv koaličních politiků, zejména ministři. Za opozici mluvilo 5 přednostních práv, já byl třetí na řadě, takže 8. Takže ten poměr byl v momentě, kdy já jsem začal mluvit 14, 8. 14 koaličních, 8 opozičních, nebo já byl 8, takhle přede mnou 7 opozičních. Ty řadoví poslanci, jak jste teďka viděli, tu tabulku, kde na prvním místě byl Karel Tureček, pak Karel Rice a pak já, tak my jsme se dostali na řadu v půl třetí ráno. Já s tím svým projevem, jak jsem řekl, ve čtyři. Tak tolik jenom na vysvětlenou, abyste jako věděli. Já si nestěžuju, že ministři vystupovali v pořádku, nechť vystupují. Zase, kdyby nevystupovali, tak nějaký z mých kolegů je bude kritizovat, že nevystupují. To je v pořádku. Já jenom nechci, aby někdo tady furt zdůrazněval 23 hodin, na co z toho máte a proč to takhle natahujete. Ne, my jsme to nenatahovali. Dokonce, jak, tam, jak, jste tam viděli, na té obrazovce vedle mě 37 přihlášených, tak v momentě, kdy jsme opravdu se dostali mi řádový, obyčejný eh, poslance, kte kteří jsou tak přehlížení, abych tak řekl, eh, jsme se dostali takhle brzo vlastně nad ránem, takhle pozdě nad ránem eh, na řadu, tak se minimálně 10-12 mých kolegů odlásilo. Normálně se odlásili, protože by to bylo ještě delší. Jo? Takže my jsme to naopak eh, zkracovali, ne prodlužovali. Tak. Tolik k té schůzi, jak dopadla, víte, z médií. Já se k ní ještě vrátím v jiné části dnes. Teď nemůžu opět neříct věci kolem cen energie a energetické krize. Tentokrát jsem si pro vás tady připravil takový graf, který znovu a znovu tady budu opakovat, aby bylo jasné, jaký je podíl zdrojů na výrobě elektřiny v České republice. Aby to bylo všem jasné, do čeho jsme vlastně se tady v minulosti pod tím zeleným šílenstvím pouštěli. Podívejte se. 36,6% z jádra, 35,1% z hnědého uhlí, 10,4% z plynu, 3,2% černé uhlí. A pak teprve nastává biomasa, voda, ostatní oze, jsou obnovitelné zdroje energie, fotovoltaika, přečerpávání, vítr, vítr 0,8%, teda mimochodem, zpracování odpadu. Když se podíváte, tak ty první čtyři položky dělají přes 85%. A teďka v momentě, kdy tady kde kdo spochybňoval jádro, u nás třeba ne, v Německu ho vypínali, teď ho zase budou zapínat, hnědé uhlí, toho se jako rychle musíme zbavit, a na plynu jsme závislí e, na Rusku, tak vám z toho prostě nemůže vít nic jiného, než že z toho bude malér. A ta válka na Ukrajině ten malér jenom urychlila. To jsou jasná čísla a jasná data. Prostě my jsme na tom takhle. A to ještě pozor, potrhnu, že my jsme průmyslová země. My jsme průmyslová země. Takže pokud sami sobě chceme potrhnout nohu, tak jsme byli na nejlepší cestě. Já doufám, že se vrátí zdravý selský rozum a mimochodem se na tom shodují s celou řadou i koaličních politiků. Vrátit zpátky zdravý rozum, jak do našeho energetického mixu, tak i do energetické politiky celé Evropské unie, která furt někde poletuje na obláčku. No a abych u toho vážného tématu měl i trochu něco zábavného, tak se vám tady opět pochlubím takovým vtípkem. Česká firma vyrábí svetry na zimu vzor Markéta Na narážce, víme na koho, za 750 korun na kus. Koupit si je můžete na burze v Lipsku za 15 000 korun na kus. No, vidíte, umíme si fakt dělat srandu ze všeho a my jdeme na ochranu spotřebitele. No a v této části slibované milostivé léto. Co se vám chtěl říct jako první informaci, že k milostivému létu se připojují i soukromé subjekty, v tomhle tom případě banky. Zaznamenal jsem to u Airbank a Home Credit a tady mám tiskovou zprávu České spořitelny, která se k tomu připojuje také. Dokonce kvůli tomu zavedla speciální bezplatnou linku, možná vám ji tady i řeknu, protože celá řada určitě mezi vámi klientů České spořitelny 95, 956 777 385, kde se můžete s nimi poradit o tom postupu. Eh, přesně to kopíruje to období milostivého léta. Když tam zavoláte, oni vám řeknou tu dlužnou jistinu, to znamená bez těch úroků, bez toho příslušenství, zaplatíte jistinu a 1815 korun, včetně DPH exekutorovi. Oni už dokonce se tady zavázali, píšou, že budou komunikovat potom i s tím exekutorem. Není nic lepšího, a říkám to tady znovu a budu tady opakovat furt, Není nic lepšího pro poslance, pro zákonodárce, když se k jeho námětu, a tohle to byl, já jsem spolupředkladatel s kolegou Markem Výborným, říkám to férově vždycky a všude, není nic lepšího, než když se k němu připojí i ty instituce nebo osoby, které vůbec ten zákon, ta, ta změna vůbec neřeší. To znamená, že se k tomu vlastně připojí nad rámec zákona, navíc, dobrovolně. Protože u nás je spíš módní se těm normám, pravidlům a zákonům vyhybat. Tak tady hrozně mě to potěšilo. Česká spořitelna Milostivé léto, připomínám, skutečně od 1. září do 30. listopadu. Milostivé léto opět, díl druhý. Já jsem vám tady minule říkal základní pohled na to, kolik lidí postoupilo tím milostivým létem 1 u VZP a, a kolik do budoucna se do toho může teoreticky vejít. A teď mám pro vás připravená čísla za dopravní podnik hlavního města Prahy. Tak, pokud jde o milostivé léto 1, to je to, co proběhlo, tak tam bylo vydáno 13 846 usnesení, to znamená zastavení těch exekucí, uhrazená jistina, to je to, co zaplatili ti dlužníci, 14,5 milionů. A víte, kolik jim bylo odpuštěno? 146,3 milionů korun. Tam je na to mimochodem krásně vidět, že na tisíc korun jistiny je 10 tisíc příslušenství, desetkrát tolik. To opravdu jako není normální a je vidět, že je to, to milostivé leto je, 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 dobrá věc. Jaký je potenciál pro milostivé leto dvě? 175 tisíc dlužníků se teoreticky toho může zúčastnit, Dlužná jistina je 170 milionů korun, tam vidíte, že to zase to odpovídá přibližně co dlužník, to tisíc korun, a mohou ušetřit 1,9 miliardy korun. To znamená, že to je více než desetinásobek, opět. Jo? Je to ten, ten, princip je, ten princip je stejný. Takže znovu připomínám, podívejte se všichni, co máte dluhy u dopravního podniku, zejména jde o černé jízdy, Ideální příležitost se toho zbavit, zaplatit jistinu, odměnu exekutora, už to frčí. Tak, k ochraně spotřebitele ještě jedno téma, aby to nebylo o milostivém létu. Připravil jsem si tady pro vás graf, respektive našel jsem tady graf, který hezky znázorňuje vývoj sazeb u hypotečních úvěrů. My se tady, že tady neustále bavíme, že ta krize dopadne na ty sociálně slabé. Na ně už to dopadá teď zcela evidentně. Mimochodem, připomínám, Kdyby za předchozí vlády se nezvedly platy učitelů, doktorů, policistů e, a tak dále a tak dále, to znamená zaměstnanců ve veřejném sektoru, což nám do dneška e, koalice, bývala opozice, vyčítá, tak by celá řada lidí už ze střední vrsty měla problém. Mimochodem připomenu, že my jsme zrušili supor mzdu, takže ti lidé zaplatí o 7% bodů na daních méně, takže jim více zbyde. To všechno je ten polštář mimochodem, který je chrání. Ale teď se začnou dostávat do problému i lidé, kteří mají hypotéku, což už je ta střední vrstva, protože tu hypotéku si nemůže dovolit jen tak někdo. A teď se podívejte, jak se to vyvíjí. Jak je, jak je tam, já tomu říkám, hokejka směrem nahoru, kdy celou dobu to vlastně od začátku, kdy se tady hypotéky nabízely, tak to vylezlo na 6% a postupně to kleslo, vidíte, k dvěma procentům a teď to letí úplně střelbitě nahoru. To znamená, že tady se může dostat opravdu, protože to je skokový nárůst, to vidíte, že to je z ničeho nic. To není jako postupný eh, nárůst, kdyby ten člověk si mohl i připravit ten rodinný rozpočet. Tohle to je šoková záležitost. Tak opravdu hrozí, že se do problému mohou dostat i, i, i střední vrstvy. Na to, je třeba, na to je třeba myslet a my na to upozorňujeme od ledna. No, a v rubrice politická hyperkorektnost začnu právě dalším obrázkem, který mi někdo poslal, který vlastně navazuje na ten předchozí, na ten graf, kde vidíte reálný svět lidí, tam zase vidíte nějaký graf směrem nahoru, jak asi se zdražuje, nebo to je inflace, a co ty lidi trápí, a vedle toho ten mediální paralelní svět, já tomu říkám ten virtuální svět, to je to, co jakoby se řeší, nebo čemu se třeba často i Evropská unie věnuje, a vy víte, že já se tady k tomu docela pravidelně vyjadřuju. Myslím si, že ten, ten, ten obrázek je za mnoho slov, tak proto jsem ho dal zrovna do této rubriky. Jinak tady mám pro vás, víte, jak jsem začal dělat takovou, e, takovou ukázku toho, jak ta hyperkorektnost ovlivňuje dění v jednotlivých zemích, tak dneska přichází řada na Skocko. Ve Skocku si představte, že se přou o jméno historické hospody. Ono se to jmenuje, ono se to jmenuje, teda z dnešního úhlu pohledu, je to takový provokativní název, ale já vám pak vysvětlím, jak to vzniklo. Jmenuje to The, The Black Beach. Nebudu to tady překládat, ale to jméno má už 350 let. A samozřejmě se musíme podívat na to, jak to vzniklo. A vzniklo to, kde ty kořeny tam šáhají až do 17. století a váže se to k nějaké historii a k legendárnímu černému chrtovi. Jenž má ve městě i svoji vlastní sochu. To znamená, že to není tak, že by někdo takhle pojmenoval tu hospodu, aby, aby, byl rasista nebo aby něco tím znázornil, ale je to nějaká historická věc v tom městě, která nesouvisí jenom s tou hospodou, ale i s, s dalšíma věcma. No, tak se tam prostě vedeme kolem toho spor. Mimochodem tady krásně to vlastně navazuje na ten předchozí, předchozí obrázek. Takže my tady celoevropsky řešíme ty problémy kolem energetické bezpečnosti, soběstačnosti, cen. A ve Skotsku se v tomhle tom případě, minule jsme tady měli hospody, pardon, minule jsme tady měli toalety, záchody, teďka tady máme zase název hospody, který je 350 let. A Někdo to prostě ten název, který tam je historicky takovouhle dobu, tak to vlastně dává pouze do toho současného kontextu. To si myslím, že je úplné, úplné nepochopení. Tak já doufám, že tam vyhraje zdravý selský rozum a my se zase můžeme posunout dál. A jak jsem slíbil, pod kapitola dvojí metr se bude věnovat té protivládní demonstraci. Protože ta je přímo etalonem dvojího metru z různých úhlů pohledu. Je to až neuvěřitelné. Já jsem teda mimochodem původně myslel, že po nějakých 10-20 dílech e, už nebudu mít asi co točit v tomhle pořadu, e, a ono se mi to naplňuje úplně samo. Jo, úplně to, prostě to, já musím škrtat, e, abych tady nebyl příliš dlouhý a i, i tak se to blíží k půl hodině. Tak se podívejme na tu demonstraci. První je mediální pokrytí. Vzpomenete si určitě i když se konaly demonstrace milionu chvilek, a teď nemyslím tu poslední na letné, kde bylo 300 tisíc lidí, ale myslím i ty první. Staromák, Václavák a tak dále. Jaké bylo pokrytí v médiích? Zejména teda, myslím teďka veřejnoprávní, třeba televize. Je. Za mě bylo mnohem větší, protože tam se dokonce na to upozorňovalo. Za týden, zítra bude demonstrace, byli zváni ti organizátoři a podobně. V této chvíli. To mediální pokrytí ani náhodou nebylo takové. Ani náhodou. Ano, byl přímý přenos, co jsem zaznamenal na novinkách, nevím, jestli na e a tak dále, ale v České televizi byly nějaké zprávy, ale neodpovídalo to za mě tomu, jak byly, jaké bylo mediální pokrytí těch předchozích, předchozích demonstrací. To byl jako první dvojí metr, a tam by to teoreticky mohlo, já jsem myslel, že to tam jako skončí. Nicméně neskončilo. Když se podíváte na to, jak byli hodnoceni ty demonstranti, jak byli hodnoceni, tak to je, to je kromě dvojího metru i neuvěřitelný hulváctví a nálepkování, který, jako, který nemá, nemá obdoby. Já jsem ty úplně jakoby, ty nejvulgárnější, kde už někdo dokonce nějaký kandidát, z Jižní Moravy, z Brna, tam dokonce mluvil o střílení a tak dále. Tak to tady dezolátu, střílení dezolátu, to tady ani číst nebudu. Já jsem si tady vybral Jiřího Stejskala, který mi v reakci právě na to mediální nepokrytí napsal. Já v těchto dvou demonstracích vidím zásadní rozdíl. Na chvilky chodili vzdělaní chytří lidé, kteří politice většinou rozumí a jejich argumenty jsou relevantní. Na tu dnešní jdou idioti bez mozku, chápání fungování politického systému. Bez mozku a chápání fungování. To znamená, demonstrace proti předchozí vládě Andreje Babiše byly demonstrace vzdělaných chytrých lidí, zatímco demonstrace proti současné vládě jsou idioti bez mozku. Takhle prosím pěkně vlastně ty pseudoelity to vidí. Já jsem položil dotaz přes Twitter a přes Facebook, kdo by měl organizovat takovou demonstraci, aby tam nelítaly tyhle ty nálepky. Kdyby to byla opozice, tak zase řeknou, že zneužíváme situaci před volbama. Kdyby to byly odbory, tak řeknou, že jeden z odborářů kandiduje na prezidenta a je to prezidentská kampaň. Takže mě by docela fakt jako zajímalo, kdo by měl být organizátor, aby z koalice jak politiky, tak jejich příznivců. Někdo řekl, je to legitimní demonstrace, která patří k demokracii. To, co já jsem říkal u milionů chvilek. Já si pamatuju jako dneska, jak jsem byl v událostech komentářích s Dominikem Ferim tenkrát. A komentoval jsem to, že to respektuji, že to patří k demokracii a že ani slůvkem to nebudu odsuzovat. Že jsem si to naopak v tom příjmem přenose poslechl, co tam zaznělo. A bylo to nepříjemné jít do událostí komentářů k tomuhle tématu. Teď je to opačně, a teď se takhle způsobem budou ostrakizovat a nálepkovat ty lidi, kteří tam, tam, jsou. Já jsem to napsal na, na, na sociální sítě celkem, celkem, jasně. Těch 70, někdo říká 100 tisíc lidí, tam nebylo pro ty řečníky, kvůli těm řečníkům, nebo zejména kvůli těm řečníkům, kteří tam byli. Z nich někteří jsou mi, jsou mi od, jsou mi, odborně, ale jsou mi tematicky obsahově velmi vzdálení, ty tam nepřišli kvůli komunistovi Skálovi nebo e, bývalém poslanci Volném. Ne. Ty tam přišli, protože jsou naštmaní, že současná vláda nic nedělá, nebo když něco dělá, tak to je velmi nedostatečné. Je to pozdě. Neřeší to ty jejich problémy, neřeší to ty jejich zálohy, které už teďka přišly a oni je budou muset platit. A nejedná se tady jenom o, o domácnosti, o lidi. Tady jde i o... O firmy, o podniky, o restaurace. Zeptejte se někam, kam chodíte do restaurace, jaké mají nové zálohy. Spousta restaurací přemýšlí, spousta majitelů, že to zavřou. To znamená, že to je, to byl ten motiv, tam přijít na to náměstí. Nesouhlas s touto vládou. Já jsem dokonce napsal, navzdory některým těm e, mluvčím, některým těm organizátorům, dokonce mám ze svého okolí zpětnou vazbu, že kdyby tam někteří nebyli, kteří právě na to upoutávají takovou tu negativní, negativní energii a které, jsou prostě důvodem nebo záminkou pro třeba pro premiéra Fialu, no, pro ostatní politiky, koalice, aby to odsoudili, tak kdyby tam ti to nebyli, tak by tam přišlo ještě víc lidí. Takže za mě dokonce ta teze je opačná, že kdyby tam někteří ty kontroverzní, některé ty kontroverzní jména nebyly, tak by ta situace byla ještě lepší ve smyslu většího počtu. No, ale pokračujeme dvojmetrů dál. Ono je to mimochodem i o tom počtu, který, o tom počtu těch demonstrantů, který tam byl. Já jsem dostal celou řadu fotek, jak se porovnávaly ty počty, když tam bylo milionu chvilek, tak se psalo 100-120 tisíc. Teď to bylo plné až dolů, na Václavské náměstí včetně postraních ulic, Dokonce až k Národnímu muzeu a píše se 70 tisíc. Takže někdo vtipně na Twitter napsal, podle čeho se pozná, kolik je tam demonstrantů, je to nějaký odhad policie, z kamer, možná z počtu mobilních zařízení, které tam ti lidé mají. A někdo tomu vtipně napsal, je to podle toho, kdo to organizuje. Já si myslím, že to bylo velmi, velmi trefné. Takže on ten dvojí metr je i v takové drobnosti, kolik lidí se toho zúčastňuje. Ale tohle to fakt není všechno. Představte si. Já jsem tady, a já to tady přečtu doslova, v rámci schrnutí dvojího metru, co jsem tady sbíral za ty poslední roky, kritizoval to, že když se nějaká minorita, nějaké malé množství lidí v rámci velké skupiny, třeba v rámci té demonstrace, chová nějak agresivně, nepřijatelně, tak jak se k tomu staví? Podle toho, o co o koho jde. Já jsem tenkrát napsal. Extrémní či nepřijatelné minoritní projevy v rámci demonstrací, manifestací u těch správných, tak tam se zdůrazňuje, že jde o minoritu, na které nelze přece stavět, že všichni jsou takoví a jde o nepřijatelnou paušalizaci. Připomenu BLM, kdy se rabovalo, připomenu, připomenu napadání příznivců Trumpa, různé demonstrace proti Babišovi, Zemanovi, Ano a tak dále. Tak. Jo, takže tam se naopak zdůrazňuje, že to je nepřijatelná paušalizace, když vytrhnu těch pár agresivních a řeknu, podívejte se, jak oni se chovají. Naproti tomu u těch špatných v úvozovkách je to důkaz toho, že, to je nep že nepřijatelní sympatizatí jsou vlastně všichni. A nezdůrazňuje se, že to je pár lidí. Za mě platí, prostě buď jedno nebo druhé. V tomhle tom případě, když se jedná o minoritu, tak nebudu odsuzovat celou tu skupinu. Nebudu odsuzovat celou tu demonstraci. A já jsem tady o tom mluvil. Já jsem tady o tom mluvil asi před měsícem a půl, jako o krásném dvojím metru, který tady pozorují roky. No a teď se to naplnilo. Co se stalo, zejména na Twitteru, fotka se tam šířila, nějaké dvojice, za mě to byly podle mě provokatéři, kteří měli tričko Putina. A teď se na tom jako postavilo to, že vlastně takoví jsou všichni. Ne, mě psalo spousta lidí, kteří na tom Václaváku byli, kteří prostě tam byli, protože už nevědí, jakým způsobem dát najevo svůj nesouhlas. Tak tam šli, nemají často rádi Rusko, nemají rádi Putina, nemají s tím nic společného. A tam byly prostě, to byla nějaká dvojice, která se, se podívej na tu fotku, jako rozjařeně se tam vyfotila, odhalila. E Skoro se mi nechce věřit, že tam někdo takhle jakoby přišel, vyfotil se, odešel, nebo nevím, co tam dělal, ale i kdyby ano, tak na těch dvou lidech se přece nedá stavět to, že všichni tam všech těch 70, 100 tisíc lidí bylo, jsou pro Putinovi e, nějaký dezoláti, nebo jak se to dneska píše. To znamená, tady opravdu platí to, co já jsem řekl. Nelze na pár lidech, to ze všeobecňovat na všechny. A nebo D, ale pak ať ti lidé, kteří to dělají, podle mě nesprávně, to je ta generalizace, princip kolektivní viny, opakuju to tady furt, pak ať to snesou v momentě, kdy se to samé děje na těch demonstracích těch, těch správných. A ze zajímavých komentářů ze sociálních sítí se opět oslým ústkem vrátím k vyslovování nedůvěry této vládě a zase by se to dalo nazvat dvojímetrem, jak jsem řekl, ten dvojímetr dneska bude po celou po celou dobu. Tak tady je komentář Jana Lipavského ministra zahraničí. Podlý pokus o svržení vlády Andrejovi a jeho pohunkům nevyšel. Dlouhých 8 let předchozí garnitura vyjednávala leda o svých kauzách a na energetickou bezpečnost a naše dobré jméno ve světě ji už nezbyl čas. Nenecháme se rozehnat populisty. Česko má navíc. Tak kromě toho slovníku Andrejovi, jo, bych já, já, jako, já nejsem ani ministr, jsem poslanec, jako byl Petrovi, jo, místo jako premiérovi, Fialovi, Petrovi, pohunkům, jo, co to jako je vůbec za ten slovník jako ministra. Jo, to není jako obyčejný, tohle to není citát nějakého příznivce na Twitteru, to je minister. Tak kromě toho, e, mě tam zaujal ten podlý, podlý pokus. Já bych se pana ministra chtěl zeptat, jestli prostřednictvím tohohle z toho svého pořadu, jestli stejně podlý byl tedy pokus předchozí koalice, tedy současné vlády, tedy i jeho, když tři měsíce před volbami v červnu loňského roku svolali schůzi k vyslovování nedůvěry vládě. Zm. za tři měsíce byly volby a oni chtěli nedůvěru vládě. Jaký to dává smysl? Jaký tam to dává smysl? Tři měsíce před parlamentními volbami. Mimochodem pro bylo 89 poslanců. 89 poslanců, včetně SPD, jo? jenom připomínám. Tak bych se chtěl zeptat, byl to také podlý pokus? Ja, za mě jako nepochopení té demokracie, jo? a to je vlastně dneska ten celý díl, demonstrace na ulici a nálepkování těch lidí a svolání schůzek vyslovení nedůvěry vládě. Prostě obojí k tomu patří, a obojí politici pěti koalice kvitovali. Obojí kvito, obojí organizovali. Minulé, minulém období to bylo třikrát vyslovení nedůvěry vládě. Demonstrací milionů chvilek se často sami zúčastnili, jednali proaktivně s těmi organizátory. A když se to najednou otočí proti ním, logicky, protože jsou ve vládě, tak se vlastně dál chovají jako opozice. Já jsem si pro vás vybral i druhý zajímavý komentář, mého oblíbeného novináře Marka Švehly, který už tady jako zdomácněl, je to je skoro nejčastěji. A je to ke komunální politice. Podívejte se, jeden z nejnebezpečnějších návrhů, na němž se v Praze schodne ano a část spolu, je parkovací karta pro celé město. To by přesně umožnilo jezdit si po městě autem, jak se komu zlíbí. A na to Praha prostě není stavěná. Vidíte, progresivisté z řad novinářů vědí, jak my máme žít místo, aby ocenil, že Pražan bude mít jednu parkovací zónu, anebo je tady Pražan první, druhé kategorie, jeden to má, druhý to nemá, jeden může zaparkovat, jet někam jinam do jiné městské části, druhý nikoliv, tak tady bude někdo plánovat život těm Pražanům a je to nejnebezpečnější návrh, jeden z nejnebezpečnějších, jo? to by člověk očekával, kdo ví, co tady někdo navrhuje a on je toto, ono je toto, že si lidé budou jezdit po městě, jak se jim zlíbí. To je velké nebezpečí a takhle vidíte aspoň v čem tady my žijeme. Tak a teď mám pro vás zase klasicky, klasicky jeden krásný obrázek, který jste mi poslali. Čekání na další vlnu, já doufám, že bude malá, míněno na covidovou vlnu. Jo, a vidíte tam toho, eh, toho pána, který čeká na nějakou mořskou vlnu. Tak, tak já, vidíte, ty, my si fakt děláme stranu úplně ze všeho. Já jenom doufám, že tato vlna, doufám, že tahle vlna bude jako malinká půlmetrová vlnka, jo, že to nebude žádné tsunami, protože si myslím, že si užijeme své s tou, s tou, energetickou krizí, která se, na nás, která se na nás vrhne a s těmi energetickými a s těmi cenami energií. Tímto bych se s vámi pro tentokrát rozloučil. Eh, opět konstatováním, i přesto, že to je psané černé na bílém, nemusí to být černobílé, pokud se vám tato věda líbí, dejte prosím odběr, mějte se moc hezky a zvládněte to.